Deník Moje noviny. Doby, co bylo ve Francii 11. listopadu 1918 podepsáním příměří mezi válečnými mocnostmi, dán podnět trvalé připomínce zásluh a obětí válečných veteránů, nejprve v Evropě, později v USA a Kanadě a od roku 2001 u nás, uplynulo již dlouhých 91 let. Československá republika v roce 1918 vznikla nejen z politických jednání, ale rovněž z aktivní činnosti legionářů Československé dobrovolnické armády, která vznikla již krátce po vypuknutí první světové války. Celá téměř 100 000 armáda československých legionářů přispěla k ukončení první světové války a zákonitě tato elita národa tvořila základ armády první Československé republiky. Všemohoucí Bože, ty jsi pánem nad životem i smrtí. Stojíme zde proto před tebou a prosíme, ujmi se všech, kteří zahynuli v bojích a válkách způsobených lidskou zlobou, pýchou a sobectvím. Deník Moje noviny.